Pokračování číslo 2, Matonyho nábřeží, apartment. Tak milí přátelé, jak jsem říkala v tom prvním díle, o tom apartmentu na Matonyho nábřeží, kdy oni nebyli schopni vůbec nic s tím udělat za ty 2 dny, to jsem mi o to žádala, protože tam prostě nedalo zamčit a nedalo odemčit. Jsem udělala i videa, která potvrzují a dokazují, jsou to důkazy. Skutečně to nešlo zamčit a nešlo odemčit. Já to mohu prokázat. Není to vymysl žádný, ano? A to prostě mělo být už před mým příjezdem, to mělo být v pořádku. Pak jsem jim napsala zprávu, že druhý den přijdu se podívat a zkontrolovat, jestli to už je vyměněno, jestli tam tedy mohu alespoň druhý den přespat. Opět to nebylo vyměněno. Prostě se na to tečky i, měkký i, ano? Prostě se na to vybodli, ale říkáme to slušněji. Pak se musíme říct si to, že vlastně oni koupení zámku přece není takový problém. Co myslíte? Takový apartment by měl mít ten zámku několik na vyměnění, kdyby se stal. A tam to asi je takový dlouhodobý stav. A ten pokoj číslo 7 dávají lidem, kteří jsou asi z České republiky třeba. Může to být žena, nemůže se dost dobře bránit, nebo někdo, třeba důchodce, nebo já nevím, jo. Je to někdo prostě, koho oni považují za podčlověka, tak ho ubytují v tom hnusu, v tom pokoji číslo 7. Protože může to být i vy, no, vy nemáte ženou jistotu, že to nebudete vy, když to tam odklikáte, že vám nedají ten pokoj. No a ty další pokoje jsem si všimla, že tam ručníky jsou, měli tam, jo, v některých, aspoň tam nechal takový borec třeba otevřený dveře, že bylo všechno vidět, jo, tak asi odcházel, bych řekla, že odcházel, asi taky neutíkal, to nevím, ale odcházel a měl tam prostě jako ty postel, který asi použil a měl tam ručník. Vypadal ten pokoj lépe, daleko lépe, jo. Ale vy nemáte tu jistotu, že vám nedají tu 7, že budete taky podčlověk pro ně, jako hnus České republiky, který ho využíváme, vysusáváme v podstatě a nic mu nedáme. A ještě mu ten zámek dáme vyvyklaný, ale tady nejde jen o to. Ještě než jsem si našla to ubytování, které na poslední chvilku bylo bohužel drahý hodně, tak se stala ta věc, že jsem zjistila, že prostě nejenom, že s tím nic nenadělám, jako, ale že Booking.com vlastně taky pokoušel kontaktovat, ale ne, prostě oni neodpisovali, což je nejchytřejší, co můžu udělat. A Booking.com říkal, že kdyby to vůbec neexistovalo, že by mě ty peníze museli jako vrátit nebo to dorovnat. Ale když to jako existuje to ubytování, tak vlastně nic. Jako. Pak mě nakonec mi řekli, že mi Booking.com dá 50% z každého toho ubytování, který jsem jako nezvládla, protože jsem tam nemohla zůstat. Ale když vám, proč jsem tam nemohla zůstat? Tam nějaký takový hodný patrně ukráček, že tam byli ukráčka hlavně ubytovaný. Samozřejmě neznám přesnou, kolik procent bylo ukráček Čechů nebo jiných lidí, ale v celém tom domě. Třeba jsou vchody i někde odinut, než jsem šla já. Když jsem tedy mohla jít podle toho zabukování, že? Booking. Nevím, jak si tam mají ještě nějaký třeba jiný ubytka. Asi ne, ale nevím, že jo. Tak prosím vás, jako mě tam, mohu se domnívat, že patrně ukráček, ale mohlo to být třeba i Čech, nevím. Lidi berou dneska perník, neboli drogy, že? Berou? No, berou. Chlastají hodně, to chlastají vždycky. No a tak v podstatě je tam takový jeden z nich mlátil do dveří. Jako. A bylo to dost nepříjemné. A bylo ještě odpoledne k večeru. Ještě nebylo večer úplný. Jako. Tak mě mlátil do dveří a já jsem tam zahradila takový ty dveře něčím, takhle, aby se nemohli dostat. Tam bylo takovýho něco jako, já nevím, jak definovat prostě ten kousek nábytku, to vzali všechno. Já jsem tam strčila jako, a prostě, aby jsem to tam zahradila, se snažila to prostě nějakým způsobem, jo, i kufr, aby se mi někdo nedostal, aby mě do toho bušil někdo, jako. Já jako jsem ženská, prostě, bohužel nejsem ohůnek a i kdybych byla ohůnek, tak by mě to taky možná vystrašilo, protože někteří muži nejsou tak fyzicky zdatní a někteří jsou, jak kdo. No a aby jsem si představila, že jsem vlastně ženská, že tam třeba jsou chlapy, nevím, kolik těch ukráček tam třeba je bydlí, a takhle v noci, když budou chlastat, nebo si dávat třeba perníček, tak mě napadlo, že potom ty dveře, jim je to potom jedno, jestli jste mladá nebo starší, nebo stará, já nevypadám na to, co mám,
vypadám o hodně let údajně podle jiných lidí, já to tak neřekla, že se nějak snažím udržovat, tak v podstatě ten obličej nemá vrásky. Takže jako jo, jim to jako jedno, jestli máte 20, 40, 50, jako mě prostě rozkopnou dveře, já jsem to zažila v Anglii jednou, to rozkopnutí dveří, jak jsem skákala z balkónu. Dneska, kdybych tak skočila, tak si zlomím asi obě nohy a tenkrát jsem to přežila a utekla jsem do Manchesteru. Takže víte, a to nebyli ukrážci teda, jo, to byl jistý zlý člověk z České republiky, psychopat takový. No. To je hodně dávno. A tady třeba jsem nechtěla se řešit podobnou situaci. Tam ani balkon na skákání nebyl, jako, nevím, jestli bych se zabila dneska, když skočila, ale tenkrát jsem měla pružnější, jako. No a takže to není jako opravdu vtip, tohleto bezpečí, který není dodržovaný, jakože. A vy co mi můžete dělat? Nic. Vy napíšete nějakému tomu pronajímateli, on se vám neozve, ona to kašle prostě. A zabijou, to je jedno, ne? To je paráda. Pohřebka si vydělá, ne? No. Rozumíte, nebo když vás masakrují, tak taky pak se léčit půl roku roka, nebo vyboje z vás debílek na nějakým vozíku. Taky nepříjemné, ne? I když vás násilní, to nepříjemné. I když vy řeknete, že teda dobře, jako já nebudu klást odpor, tak stejně pak řeknu, aby nebyl svědek, tak vás majznou, aby po vás, jako. A majznou, to je hezký slovo ještě, to je realita bývá krutější. Takže přátelé, co si myslíte o tom hotelu apartment? Fotky také nejsou takové, jako přesně ukazují. Když tam třeba dali už takový pokojíček jeden, který jako je jedna postel taková a to, ale tam neměli ten můj pokoj. To pokoj číslo 7 tam neviděla jsem ho tam teďka v té nabídce. A nepíšou tam, že nebudete moci ani vodu pustit pitnou, protože tam teče taková bílá. A ne, to není pomluva, je to opravdu moje zkušenost, jako jo. Já jim přeju všechno nejlepší, ale tohle mě jako opravdu zamrzelo tedy. Takže, milí přátelé, to jsem tak chtěla říct o tomto ubytování, kolik mám 3 minuty času na celý. Tak jsem vám ještě chtěla tady říct jako pobavení jiné ještě. A to je pozitivní pobavení, jo, že jsem třeba navštívila ve městě Lipsko, teda na poslední chvilku jsem si tam bukla, jsem měla jeden den takovou přetržku, kdy jsem si nevšimla, že mi tam jeden den chybí a tak jsem si udělala z jiného města blízko jsem výlet a ubytovala jsem se v pokoji v Leipzigu. Jen tak, prostě jsem tak jako klikala. Našla jsem něco, co prostě není z toho, co zbylo, není tak nejdražší ještě. A nevěděla jsem, do čeho jdu. No a přišla jsem a zjistila jsem, že hodná paní Němka, taková rozrzahoblou vlasy, sympatická, strašně fajn paní, jako mě zavedla. No druhá jí kamoška, která tady bydlí, ta pracuje pro film, produkce, takhle. Tak mě zavedla do pokojíčku, kde budu bydlet. Dali mi prý větší, jako, že mě dali za stejnou cenu větší pokojíček. No to je hezký, jako, no a s výhledem nikoli do ulice a do dvorka, kde nebude takový hluk. No a tady není hluk, tady ticho fakt. No a tady je stůl, dokonce i židle a takhle. No a vlastně ty spolubydlící, kterých tam těch pokojů tady je několik, jako takový, nevím, 5, řekněme, nevím, já to nepočítala přesně, jo. Tak to jsou taky chlapci, jsou to muži ze Sýrie. Tady si řeknete, Sýrie, to jsou ty vrazi s těma dlouhýma nožema, že jo. To jsou ti, který vás hnedka zavraždí, jako vás uvidí, jo. No. To v České republice tady tohle šílenství prostě je. V České republice se všichni myslí, že to jsou všichni vrazi, že jo. Nejsou to všichni vrazi, samozřejmě, že ne. I když člověk nikdy neví, že jo. Taky nezabili do rána, nezabili mě, nepotřezali mě, neupekli mě, ani neznásilnili, ani nic. V podstatě možná je to asi překvapilo, že tady jako ta domácí nasadila ženu na jednu noc, jako. Tak já jsem se raději zamčila, zamčí jde, dveře jsou festovní, zámek je dobrý. A i fakt, že byli jako v noci tak trochu hluční, že opravdu jich bylo víc, těch chlapců mladých. Takže oni se tak trusili vždycky na záchod zpátky, do kuchyně zpátky a takhle chodili, bouchali dveřma. Ale v podstatě někoho mě neohrozili, nějak mě neohrozili. Se na mě jako usmívali, když jsem přišla s tou domácí dokonce. Si říkali možná, že co večer, že? Tak já jsem nevycházela večer, protože ty zvířecí pudy prostě jsou v těch lidech a oni jsou vychovaní, že vlastně s ženama nežijou s ženama. Oni s těma ani nebaví většinou, že nesmí, protože tam jsou přísné tresty. A
Oni vlastně jsou z té země, ví prostě, jak by to jako podle toho jejich světa mělo fungovat. Teď jsou ve světě, to funguje úplně jinak, ne? Musí to z toho být tak trochu zmatení. Samozřejmě i já jsem jako v té situaci, v tom dilematu byla, že teda má zůstat, jako. Protože vím, jak oni přemýšlí, prostě jejich přemýšlení si lze odvodit podle těch pravidel, kterými byli vychováni, ale mají je pevně v sobě. Takže jsem se rozhodla, že vlastně budu tak jako tady přespím teda, že si budu dávat na toaletu, půjdu jako opatrně jako, a zpět taky a sprchuju se, až odejdu do práce nebo ven, protože oni jsou většinou, žijou ten život, oni taky nemůžou spát noci jako já, jo. Ale já nemůžu prostě vyvádět to, co oni vyvádí třeba, že jo. No a jsou to muži, že jo. Ale tak jsem prostě vyhodnotila to, jak se mám asi tak chovat, abych tady jako ve zdraví přečkala tu noc v pohodě. To se mi podařilo, jako nikdo se mi nestalo, nikdo mi nenapadl, nikdo mi nic neřekl. S nikým jsem se v noci ani neviděla, protože jsem se o to postarala, abych se s nima neviděla. No a oni potom odešli ven a do práce, protože vstali kolem těch 8-9 hodin a tady můžu být do 12, mi řekli, že je super vágo. A nic se jako nestalo, v pohodě, jako kluci, jo. Jako bych byla jejich máma třeba, tak něco podobného. Takže jako v pohodě, pohoda. Chovali se na rozdíl od těch ukráček nebo toho domy bušil na dveře v tom apartmentu, tak se chovali slušně, kultivovaně. Nedovolili si to, co by si dovolili tady tyhle lidi. Jo, ono chování rozdíl. Jako já se nebojím tak muslimů, jako spíš těch ukráček, když vám řeknu, protože ty jsou úplně bez korekce, ty si dovolí cokoliv, jako úplně. Někteří, to jsou hodní Ukrajinci, no třeba ten, co mě prodal tenkrát, jako na ten, prodal tu SIM kartu, to byl hrozně hodný chlapec, ale no, některé Ukrajinky jsou taky milí, přátelský, kamarádský, takže já nemůžu všechny názor do jednoho pytle, jo, ale prostě to jejich chování je daleko, bych řekla, bez zábran, bez korekce, o čem svědčí různé trestné činy v České republice. Patrně. Takže přátelé, mějte se krásně, já vás zdravím. No, hlavně si dejte pozor na ten apartment Karlovy Vary, Antonio nábřeží, nemýlíme se, červený barák a pokoj číslo 7, tam fakt nechoďte, jako. A pokud jste velký chlad, 2 metry a máte velký svaly, dáte jim do držky, když vám vylomí dveře, nebo ukradnou něco, tak si tam klidně běžte, jo, přespat, no. Tak jako, tak no, mějte se krásně, rada pro všechny přátelé.